Zatlač na ní a otoč doprava. Když zatlačím, tak se to zlomí. Nejde ven. Dej ten ovladač nahoru. Prasklá žárovka zabránila letounu dokončit přistání. Sakra, 200 žárovek a každá může prasknout. To je blázinec. Soustředili se na řešení drobné závady, ale čekal je problém mnohem větší. Jsme pořád v 600. Sakra, co se to děje? Letadlo se zřítilo do vzdálené bažiny. Lidé, kteří přežili, museli čelit novému nebezpečí. Bažina byla plná leteckého paliva. Nepoužívejte zápalky! Katastrofa Eastern 401 upozornila inspektory na zásadní nebezpečí, které se skrývalo v kokpitech dopravních letounů. Česká televize uvádí sérii kanadských dokumentárních rekonstrukcí Letecké katastrofy. Tento příběh je pravdivý. Rekonstrukce se opírá o úřední protokoly a líčení očitých svědků. Osudná nepozornost. 29. prosinec 1972. Úsvit éry velkokapacitních letounů. Na Floridu mířil Lockheed L-1011 TriStar, jeden z nejmodernějších letounů té doby. Lockheed TriStar byl úžasné letadlo, příjemně se pilotoval, měl obrovský přebytek výkonu a na palubě spoustu novinek. Kabina letounu Eastern Airlines byla tichá a prostorná. Kapitánem letu 401 byl Bob Loft. Měl 30letou praxi. Jako první důstojník letěl Albert Stockstill, druhým důstojníkem byl Donald Rippou. Letoun za sebou nechal studený New York a klesal k Miami. Vítejte na Miami. Teplota neklesá pod 21 stupňů a venku je krásná noc. Podvozek ven. Angelo Donadeo byl technickým specialistou Eastern Airlines. Po službě se vracel do Miami. Na palubě bylo 163 cestujících. Většina mířila na jih na oslavy Nového roku. Ron a Lily Infantinovi měli 20 dní po svatbě. Vraceli se z vánoční návštěvy u rodičů. Jako obvykle se rozsvítil pokyn na zapnutí bezpečnostních pásů. Šli jsme na finále. Z okénka jsem viděl světla letiště. Těsně před půlnocí zahájil letoun přiblížení na přistání na letiště v Miami. První důstojník pilotoval, palubní inženýr četl povinné úkony. Radar. Nahoře, vypnutý. Kontrola panelu hydrauliky. 3533. Podvozek. Kapitán si všiml závady. Páka je navysunuto? Závada předního podvozku. Nerozsvítila se žárovka potvrzující, že přední podvozková noha je zajištěná. Zkusím to znovu. Podvozek se nemusel vysunout úplně. Kapitán to zkusil znovu. Typický zvuk se ozýval po celém letounu. Podvozek vydával obvyklý, docela hlasitý zvuk. Když létáte často, už ho znáte. Pilot to několikrát zopakoval, ale nám nic neřekl. To se občas stává. Dívali jsme se na sebe a bylo nám jasné, že se domů včas nedostaneme. Zelená žárovka stále nesvítila. Přední podvozek nemusel být zajištěný a přistání mohlo být nebezpečné. Běž tady Eastern 401. Musíme opakovat okruh. Nemáme zelenou u předního podvozku. Eastern 401, rozumím. Stoupejte přímo do 600, potom přilaďte zpět na frekvenci 128,6 pro pokyny na přistání. Mám zkontrolovat žárovky? Ano, zkontroluj. První důstojník udělal test, kterému se říká vánoční stromeček. Při něm se rozsvítí všechna varovná tabla v kabině, aby se zjistilo, zda fungují žárovky.
Žárovka příďového podvozku nesvítila, zřejmě byla prasklá. Ale také mohlo jít o souběh dvou závad. Vadná mohla být jak žárovka, tak přední podvozek. Bobe, zkus s ní zahýbat. Ale vzdorující žárovka byla mimo kapitánův dosah. Dispečeři navedli let 401 na okruh ve výšce 600 metrů, než se podaří problém vyřešit. Mám pokračovat v řízení. Jakže byla ta frekvence? 128,6. Oznámím jim to. Je to ta nad tou červenou, že? Ale odsud se ani nedostanu. Já také ne. Byla bezměsíčná noc. Když se letoun vzdaloval od Miami, byla venku naprostá tma. Najednou bylo venku úplně černo. To znamenalo, že letíme na západ nad Everglades. Letoun řídil první důstojník, ale kapitán potřeboval, aby se věnoval vzdorující žárovce. Zapni autopilota. Provedu. Lockheed TriStar byl vybaven nejmodernějším typem autopilota, který byl s letounem schopen přistát prakticky v automatickém režimu. Pilot ho nastavil na výšku 600 metrů. Teď zkus vyměnit tu žárovku. Jistě. Žárovku se nakonec podařilo vytáhnout. Richard Pragluski byl leteckým technikem. Létal touto linkou pravidelně. Mířili jsme nad Everglades. Věděl jsem, že s letounem není něco v pořádku, protože jsme dělali okruhovou zatáčku příliš pozdě. Problémy s kontrolkou přetrvávaly. Pilot pro změnu nemohl dostat žárovku zpět. Dej ten ovladač nahoru. Ano, tak. Trochu zboku. Eastern 401, točte doleva na kurz 300. Rozumím, 300 Eastern 401. Jděte se podívat dolů, jestli je ta zatracená noha vysunutá. V podlaze byl vstup do úseku palubní elektroniky, kterému se říkalo díra do pekel. Odtud bylo možné přední podvozek vizuálně zkontrolovat. Nemáte někdo kapesník nebo něco, abych to mohl lépe chytit? Zmáčkl a otočil doprava, tak Ten teď kapesník. musíš doleva. Jděte dolů a podívejte se na to. Nejde to, kdybych měl kleště, mohl bych je obalit kapesníkem. Kleště vám dám, ale když to zmáčknete, moc praskne to. Sakra, tak už běžte dolů a podívejte se, jestli je ta noha na červené rysce. Víc po vás nechci. Sakra, 200 žárovek a každá může prasknout. To je blázinec. Zatímco se posádka zabývala odstraňováním závady, Richard Pragluski si něčeho všiml. Vpravo v dálce jsem viděl věž. Vypadalo to, jako když jdeme na přistání, což bylo divné. Pragluski si všiml něčeho, co piloti přehlédli. Letoun klesal k bažině pod nimi. Eastern Airlines let 401 prolétal nad bažinami Everglades na Floridě. Dole nebylo nic než hektary vody a rákosí. Jednomu z cestujících se to nějak nezdálo. Připadalo mi divné, že nás vůbec neinformovali. Zatím jsme byli dost vysoko, tak jsem předpokládal, že se ozvou a oznámí, kdy přistaneme. Zatím jsem se příliš nevzrušoval. Nedáváš to tam obráceně? Ale nedávám. Nemůžeš to tam nastrčit? Nevím, co tomu krámu překáží. Ale něco tam je. Nemůžu na to přijít. Bez kontrolky stále nevěděli, jestli je podvozek zajištěný. Palubní inženýr Don Ripow byl zatím v prostoru pod podlahou kokpitu. Díval se průzorem a doufal, že uvidí, jestli je podvozek zajištěný.
Nic jsem neviděl. Co? Nic jsem neviděl. Není zajištěný? Já nevím, byla tma jak v pytli, prostě jsem nic neviděl. Šachta nebyla osvětlená. Prosím? Šachta nebyla osvětlená. Kapitán Loft zapomněl zapnout vnější osvětlení letounu, které zahrnovalo i osvětlení podvozkové šachty. Zkuste to teď. (97370074). Dispečer Charlie Johnson právě dořešil problémy jiného dopravního letounu. National 607 bezpečně přistál. Hasičské vozy nemuseli zasahovat. Všiml si, že Eastern Airlines let 401 klesl pod letovou hladinu 600 metrů. Nijak se tím neznepokojoval. Občas se stávalo, že radar na pár otáček zachytil falešný odraz. Eastern 401. Tak jak to s vámi vypadá? V pořádku. Chceme dotočit okruh a vrátit se. Kapitán Loft čekal na potvrzení, že je podvozek zajištěný. Potom se chtěl vrátit na letiště. Eastern 401, točte doleva na kurz 180. Letoun letěl na západ směrem od letiště. Nějakou dobu by trvalo, než by se dostal zpět do směru dráhy. V bažinách Everglades v té době lovil Bob Markis se svým přítelem žáby. Najednou nízko nad nimi proletěl Lockheed Eastern Airlines. Z nenadání jsem nad sebou uviděl blikající světla. Ale tma byla tak hustá, že jsem nedokázal rozeznat západní horizont. Vůbec jsem nemohl říci, jak vysoko to letadlo bylo. Pilot si všiml hrozivého údaje na výškoměru. Jak jsme na tom s výškou? Prosím? Jsme pořád v 600. Sakra, co se to děje? Světla v kabině začala blikat a uslyšel jsem hluk. Byl to rámus, jako bychom se řítili do samotných pekel. Pak se rozhostilo ticho. Charlie Johnson si všiml, že let 401 dosáhl nulové výšky. Eastern 401. Ztratil jsem vás z radaru. Jakou máte výšku? Eastern 401 neodpovídal. Ale ozval se jiný letoun. Středisko Miami, tady National 611. Viděli jsme silný záblesk směrem na západ. Nevíme, co to bylo. Jen pro vaši informaci. Temná opuštěná bažina se pro ty, kdo přežili havárii, stala noční můrou. Bob Markis spěchal k místu dopadu. Jel jsem co nejrychleji, ale stejně mi to trvalo asi 15 minut, než jsem se tam dostal. Richard Pragluský havárii přežil. Věděl jsem, že jsem těžce zraněný. Viděl jsem, jak ze mě visí potrhané oblečení. Vlastně jsem byl téměř do půl těla nahý. Na rukách se mi loupaly cáry kůže, ale necítil jsem žádnou bolest. Pochopil jsem, že jsem v šoku a bolest se dostaví později. Snažil jsem se zachovat rozvahu, ale čím déle bych zůstal v bažině, tím menší jsem měl šanci na přežití.
Když letoun narazil na zem, kabinou se prohnala ohnivá koule. Pamatuji si, jak mi plameny olizovaly tvář. Vybavuji si záblesk. Vím, že jsem se nemohl nadechnout. Plameny strávily všechen vzdušný kyslík. Pak už si vzpomínám jen na to, jak jsem se probral v bažině. Ron Infantino byl při havárii omráčen. Odhodilo mě to daleko od ostatních. Nikdo z cestujících poblíž nebyl, byl jsem tam sám. Lily. Byl těžce zraněný. Svou novomanželku, která v letadle seděla vedle něho, nikde neviděl. Voda z bažiny zadusila požár hned v začátku, ale na hladinu se rozlily tisíce litrů leteckého paliva. Jediná jiskra mohla vše proměnit v ohnivé peklo. Nepoužívejte zápalky! Všude je palivo! Když jsem bloudila kolem trosek, tak jsem se bála, aby někdo omylem neškrtl sirkou nebo zapalovačem a nevyhodil nás do vzduchu. Bob Marquis chtěl pomoci těm, kteří přežili. Skočil do vody. Okamžitě na kůži ucítil palivo. Nohy mě pálily. Asi týden jsem si je léčil. Měl jsem je jako rozleptané. Marquis našel člověka, který byl ve smrtelném nebezpečí. Těžce zraněný muž byl stále připoutaný k sedadlu a hrozilo mu, že utone. Hlava mu padala pod hladinu. Šel jsem k němu a slyšel, jak říká: pomozte mi, neudržím hlavu nad vodou už moc dlouho. Potom mu zase spadla pod hladinu. Vyprostil jsem ho. Nebojte, pomůžu vám, klid. Bob Marquis zachránil desítky lidí. Ron Infantino, který se nacházel stranou od ostatních cestujících, se obával dalšího nebezpečí. Všude kolem byli hadi a aligátoři. Slyšel jsem, jak se prodírají porostem. Bylo jedno, jestli mě napadne had nebo aligátor. Byl jsem napůl mrtvý. Nemohl jsem se bránit. A pak jsem uslyšel vánoční koledu. Aby raněné povzbudila, začala Trudy Smithová zpívat koledu. A přidali se další. Věděli jsme, že se odtud hned tak nedostaneme, protože nikdo ani netušil, kde jsme. Byli jsme o půlnoci uprostřed neznámé bažiny. Může být něco horšího? Představte si, že byste v takové pustině uslyšeli koledu. Připadalo mi to jako scéna z Titaniku. Neuvěřitelné. Během pár minut se objevil vrtulník pobřežní stráže. Ale v černé tmě nemohl místo havárie najít. Bob Marquis se mu pokoušel dát signál. Viděl jsem je, ale letěli špatným směrem. Mával jsem světlem, dokud se neobrátili směrem k nám. Byli jsme v bažině už dost dlouho, když jsme uslyšeli vrtulník. Byl to ten nejhezčí zvuk, jaký jsme mohli slyšet. Konečně nás někdo našel. Pobřežní stráž dorazila necelou půl hodinu po havárii.
Ale nejbližší místo vhodné k přistání bylo asi 100 metrů daleko. Marquis vyrazil k vrtulníku, aby přivezl záchranáře na místo havárie. Jeho prvním pasažérem byl záchranář Don Schneck. Šel jsem ke člunu. Ptal se mě, kde jsou další záchranáři. Tak jsem řekl, že to jsme zatím všichni. Jedem. Odvezl nás do bažiny tak daleko, jak si troufl, protože se bál, že někoho zrazí. Říkal, že těla jsou všude. Don Schneck začal pátrat po těch, kdo přežili. Šel jsem k velkému objektu, který ležel kousek přede mnou. Byla to příč letounu. Byl překvapen, když zjistil, že kapitán Bob Loft žije. Byl ve špatném stavu. Těžce dýchal. Tušil jsem, že má zlámaná žebra. Byl v šoku. Snažil jsem se ho uklidnit slovy, že jsem první a že přijdou další. Ať vydrží. Já umírám. Nechtěl jsem se s ním hádat. Potřeboval jsem něco, co by ho udrželo při životě. Připadal jsem si bezmocný, protože jsem byl sám. Ohlédl jsem se směrem k Miami a říkal si, kde k čertu všichni trčí. Potom jsem uviděl, jak se blíží asi 50 světel. Chvála Bohu. První důstojník Albert Stockstill zahynul při nárazu. Kapitán Bob Loft zemřel o chvíli později. Donald Tripou a Angelo Donadeu zatím žili a byli převezeni do nemocnice. Náraz přežilo celkem 77 lidí, 99 zahynulo. Do rána byli všichni zranění převezeni do nemocnic v celé Miami. Jedním z těch, kteří bojovali o život, byl i Ron Infantino. Přišel kněz, aby mi dal poslední pomazání. Bylo mi jasné, že je to se mnou špatné. Pořád jsem myslel na Lily. Uvidím ji ještě někdy? To mě trápilo ze všeho nejvíc. Lily. Kde je Lily? Zprávy o havárii zaplnily titulní strany novin na celém světě. Poprvé havarovalo velkokapacitní letadlo. Jednalo se o největší havárii v historii amerického civilního letectva. Inspektoři Národního úřadu pro bezpečnost letecké dopravy byli pod silným tlakem. Byla to velká záhada, protože šlo o nový moderní letoun, který byl v bezvadném technickém stavu. Inspektoři očekávali, že vyšetřování bude dlouhé a komplikované. První stopy hledali inspektoři na místě havárie. Pole trosek bylo mimořádně dlouhé. Z toho vyvodili, že letoun narazil do bažiny natažený stejně, jako by šel na normální přistání. Klesal pomalu a plynule. Inspektoři prověřili polohu přístrojů a ovladačů v kabině. Zjistili, že autopilot byl nastaven na výšku 600 metrů. Co se tedy stalo? Vyslechli technického specialistu Angela Donadea. Stihl jim říci, že se posádka před havárií snažila vyměnit vadnou žárovku. Brzy se podařilo najít obě černé skřínky.
Než zaznamenaná data zpracovali, palubní inženýr Donald Tripou v nemocnici zemřel. Mezitím se Ron Infantino dověděl krutou pravdu. Pod křídlem letadla bylo nalezeno tělo jeho manželky Lily. Byla to úžasná žena. Bylo mi 27, byli jsme stejně staří. Byla to má první láska. Rona trápily výčitky svědomí, protože si těsně před nárazem s Lily vyměnil sedadlo. Vyměnili si sedadla těsně před nárazem, když se vracela z toalety. Byla vymrštěna do bažiny a utonula. On přežil. Bažina byla spásou i nebezpečím zároveň. Zachránila mnoho životů, protože bahno absorbovalo obrovskou energii nárazu. Zafungovala něco jako poduška. Bahnitá voda byla tak hustá, že lidem ucpala otevřené rány a bránila vykrvácení. Ale vše mělo i stinnou stránku. Rány se infikovaly nebezpečnými bakteriemi žijícími v černém bahně v Everglades. Bakterie způsobují plynatou sněť, která dokáže člověka zabít během 2 dnů. Plynatá sněť se dá vyléčit jen v přetlakové kyslíkové komoře. Kyslík dlouhodobě vpravovaný pod tlakem do rány dokáže bakterie usmrtit. Devět pasažérů, kteří havárii přežili, bylo gangrénou infikovaných. Pro všechny bylo nutné sehnat přetlakové komory. Jinak by jim museli amputovat končetiny. Ron Infantino měl silně zanícenou paži. Přišel doktor a řekl mi, že u mě diagnostikovali plynatou sněť. Jestli neseženou přetlakovou komoru, budou mi muset amputovat paži. Bohužel žádná volná komora nebyla k dispozici. Ronovi hrozilo, že o ruku přijde. Zatímco se lékaři snažili sehnat pro Rona Infantina přetlakovou komoru, inspektoři zkoumali trosky letadla. Zkoumali řízení, přístroje, motory, elektrické a hydraulické systémy. Letoun byl skoro nový, ve výborném stavu. Nenašli jedinou mechanickou závadu, která by mohla způsobit havárii. Protože některé součástky byly v perfektním stavu, inspektoři je vrátili společnosti Eastern Airlines, aby je mohla použít jako náhradní díly na dalších letadlech. Přetlakovou komoru pro Rona Infantina se nakonec podařilo najít na námořní základně ve městě Panama City. Strávil v ní 40 hodin. Tlakový kyslík bakterie zabil a zachránil mu život. Pánové, musíme prozkoumat 3 možné příčiny havárie. Letoun byl z technického hlediska v pořádku. Muselo se ale zjistit, proč se zřítil z výšky 600 metrů bez toho, že by to posádka zpozorovala. Inspektoři se soustředili na další možnou příčinu. Zdravotní nezpůsobilost pilota. Soudní pitva kapitána Boba Lofta odhalila pozoruhodnou skutečnost. Kapitán Loft měl na mozku velký, do té doby nezjištěný nádor. Ten tlačil na centrum zraku. Lékařské záznamy uváděly, že mezi 52. a 55. rokem života se mu zhoršilo vidění levého oka. Lékaři předpokládali, že kapitán mohl mít zhoršené periferní vidění. Nádor mohl způsobit vznik slepých bodů. Jestliže se soustředil na vadnou žárovku, mohl přehlédnout změnu na výškoměru.
Inspektoři zvažovali, zda mozkový nádor mohl být příčinou havárie velkokapacitního letadla. Jsme pořád v 600. Sakra, co se to děje? Inspektoři zjišťovali všechny dostupné údaje. Vyslechli lidi, kteří kapitána znali, prozkoumali všechny zdravotní záznamy. Od rodiny i přátel se dozvěděli, že kapitán Loft viděl dobře. Byl výborný střelec. Chodil střílet na asfaltové holuby, což je malý a rychlý cíl. Podle lékařských záznamů prošel kapitán Loft v nedávné době lékařskou prohlídkou. Pro létání mu byly doporučeny brýle, ale žádné významné zhoršení zraku nebylo zjištěno. Bylo mu 55 let. Kdo v jeho věku nenosí brýle na čtení? Málo kdo. Doktor Joe Davis, který prováděl soudní pitvu, mi řekl, že nádor sice tlačil na centrum zraku v mozku, ale nebyl důvod se domnívat, že by to mělo vliv na zhoršení zraku. Podle něj to patrně příčinou nehody nebylo. Inspektoři stále nevěděli, proč letoun začal klesat. Zapněte autopilota. Provedu. Mohl být autopilot, který měl udržovat letoun ve výšce 600 metrů, vadný? Palubní počítače havárii přežili bez újmy a tak byly podrobeny důkladnému zkoumání. 11 dní po havárii byl autopilot namontovaný do jiného Lockheedu TriStar. Ten letěl po stejné trase jako let 401. Autopilot bezchybně udržoval výšku 600 metrů. Proč to tedy bylo osudné noci jinak? Aby to zjistili, museli inspektoři prozkoumat další stopy. Také nebylo jasné, proč věž v Miami nevarovala piloty, že ztrácejí výšku. Přitom tam měli nainstalovaný první 3D radar na světě. Dispečér Charlie Johnson tedy znal polohu, výšku i rychlost letounu. National 607 ohlásil stav nouze. Inspektoři prostudovali záznamy Johnsonovy komunikace a zjistili, že osudnou noc zaměstnával jeho pozornost především jiný letoun, který hlásil nouzové přistání. Byl to National Airlines 607, který šel na přistání před letem 401. Tento letoun měl také problémy s podvozkem. Pošlete hasiče a sanitky na runway 9 okamžitě. Po dobu, kdy řešil nouzovou situaci, předal Johnson let 401 jinému dispečerovi. Jakmile National 607 bezpečně přistál, dispečer mu let 401 předal zpět. Předávám Eastern 401, nemá zajištěný přední podvozek. Ale ne. V té době byl už let 401 nad bažinou. Johnson měl ve vzduchu dalších 5 letadel a řešil nouzové přistání. National 607 bezpečně přistál. Tehdy si všiml, že Eastern let 401 klesl do výšky 270 metrů. Radar má z principu své činnosti určitá omezení. Známou chybou jsou falešné odrazy od země. Může se stát, že na 2 nebo 3 minuty ztratíte z obrazovky údaje o výšce letounu. Nebo vám to zobrazí úplně nesmyslnou výšku a potom se to skokově vrátí ke správným hodnotám. Dispečer to nepřehlédl, což mu slouží ke cti. Johnson se rozhodl kontaktovat posádku letu 401. Eastern 401. Jak to s vámi vypadá? V pořádku. Chceme dotočit okruh a vrátit se. Eastern 401, točte doleva na kurz 180. Johnson usoudil, že je vše v pořádku. Eastern 401, jak to s vámi vypadá? Inspektoři dospěli k závěru, že Johnson byl jediný, kdo si v té chvíli všiml, že letoun ztrácí výšku. Proč ale posádku nevaroval? Podle amerických leteckých předpisů platných v té době to k povinnostem dispečera nepatřilo.
V té době předpisy Úřadu pro letectví ukládaly dispečerům povinnost udržovat dostatečný rozestup mezi letadly na přistání. Nebyli odpovědní za sledování výšky letounu nad zemí. Proč ale piloty neupozornil na nebezpečí palubní systém varování před malou výškou? Lockheed L-1011 byl vybaven zvukovou signalizací, která upozorňovala na výšku menší než 75 metrů nebo jinou výšku nastavenou piloty. Když si inspektoři přehráli pásku ze záznamníků komunikace v kokpitu, slyšeli jasný signál, když letoun klesl pod 530 metrů. Tady to je. Jak to mohli přeslechnout? Inspektoři podrobněji prozkoumali dění v kokpitu, aby zjistili, proč piloti na signál nereagovali. Nedáváš to tam obráceně? Těsně předtím, než zazněl zvukový signál oznamující průlet minimální výškou, byli oba piloti zaměstnáni opravou kontrolky podvozku. Z komunikace bylo také zřejmé, že palubní inženýr byl dole v pekelné díře. Varovný signál vycházel z reproduktoru na jeho přístrojovém panelu. Inspektoři dospěli k závěru, že oba piloti přeslechli jasný zvukový signál, protože se plně soustředili na řešení jiného problému. Zvukový signál, který byl na záznamu jasně slyšitelný, nebral nikdo v kokpitu na vědomí. Ne proto, že by byli nepozorní, ale proto, že se plně soustředili na jiný problém. Byla to lidská chyba. Vyšetřovatelé začali jako hlavní příčinu nehody zkoumat nepozornost posádky. Na klesající výšku upozorňovalo několik přístrojů. Základní otázkou bylo, proč ani jeden z pilotů nesledoval přístrojovou desku. Museli prozkoumat lidské myšlení. Museli zjistit, proč nikdo nevěnoval pozornost letounu, který začal klesat z výšky 600 metrů. V roce 1972 to byla velká neznámá. Inspektoři mluvili s celou řadou pilotů a přišli na neuvěřitelnou věc. Piloti přiznali, že moderním autopilotům natolik důvěřují, že v některých případech nechávají všechno na nich. Zapni autopilota. Provedu. Piloti Eastern Airlines bezmezně důvěřovali autopilotovi a nesledovali přístroje, přestože to byla jejich povinnost. Teď zkus vyměnit tu žárovku. Po zapnutí autopilota nevěnoval ani jeden z pilotů pozornost tomu, kam vlastně letoun letí. Teď musíme ještě zjistit, proč začal letoun klesat. Inspektorům stále chyběla odpověď na nejdůležitější otázku. Jestliže autopilot fungoval, proč letadlo skončilo v bažině? Z konverzace pilotů bylo zřejmé, že oni sestupový manévr vědomně nezahájili. Jsme pořád na 600. Sakra, co se to děje? Co se stalo? Odpověď přišla za dramatických okolností 2 měsíce po havárii, když vyšetřovatelé zahájili v Miami veřejné výslechy. Pilot Eastern Airlines Daniel Gellett napsal předsedovi Úřadu pro bezpečnost, že chce svědčit sám za sebe. Během letu L-1011 si všiml několika neobvyklých věcí. Atmosféra v leteckých společnostech byla v roce 1972 vůči pilotům, kteří obešli šéf pilota a vedení, velmi nepřátelská. Zvláště když si stěžovali přímo u Úřadu pro bezpečnost letecké dopravy. Gellett vypověděl, že při jednom letu z L-1011 TriStar mu spadla mapa na podlahu. Když se pro ní ohýbal, náhodou narazil kolenem do sloupku řízení. Všiml si, že tento drobný zásah vedl k částečnému vypnutí autopilota. Přesněji, vedl k vypnutí systému pro udržování nastavené výšky. Inspektoři zjistili, že podobnou zkušenost udělali i další piloti.
Vedení Eastern Airlines 17 dní po havárii vyvěsilo na firemní nástěnku upozornění a obeslalo všechny piloty TriStarů. Varovali před náhodným pohybem se sloupkem řízení. Jednou z novinek byly tlakové spínače. Pokud pilot potřeboval převzít řízení, nemusel ztrácet čas hledáním vypínače autopilota. Stačilo pohnout řízením a autopilot se vypnul. Ze zapisovače letových údajů inspektoři zjistili, kdy přesně začal letoun klesat. Bylo to ve 23 hodin, 37 minut a 8 sekund. Po prostudování přepisu z hlasového záznamníku mohli vyšetřovatelé odvodit, co se asi stalo v kokpitu. Jděte se podívat dolů, jestli je ta zatracená noha vysunutá. Inspektoři předpokládali, že když se kapitán Loft otočil, aby dal pokyny palubnímu inženýrovi, nechtěně kopnul do sloupku řízení tak, že došlo k vyřazení systému pro udržování nastavené výšky. Aniž si toho kdokoliv všiml, letoun začal pomalu klesat. Za bezměsíčné noci piloti neviděli horizont a změnu pohledem z okna nespozorovali. To, že se autopilot může vypnout po náhodném kontaktu s řízením, nebylo nikde napsané. Až do havárie to nebylo součástí výcvikových osnov. Vrchní instruktor Eastern Airlines připustil, že před havárií v Everglades nebyli piloti poučeni o tom, že náhodný zásah do řízení autopilota vypne. Inspektoři došli ke konečnému závěru. Havárie letadla byla zaviněna lidskou chybou. Posádka nevěnovala pozornost řízení, přepnula na autopilota, o jehož ovládání však nebyla řádně poučena. Z hlediska bezpečnosti leteckého provozu byla havárie letu Eastern 401 velmi významná. 10-15 let jsme tomuto faktu nevěnovali pozornost. Obsluhovali jsme to zařízení úplně špatně a to bylo nebezpečné. Inspektoři zjistili ještě jednu skličující skutečnost. Když prozkoumali indikátor vysunutí podvozku, zjistili, že opravdu šlo jen o prasklou žárovku. Podvozek ven. Podvozek byl zajištěný, letadlo mohlo bezpečně přistát. Jedinou vadnou součástkou na celém letadle byla žárovka za $12. Trvalo několik let, než se provedly změny k nápravě chyb, které vedly ke katastrofě letu 401. Týkaly se výcviku pilotů i způsobu vyšetřování nehod. Příběh Eastern Airlines letu 401 dostal i další rozměr. Úřad pro bezpečnost letecké dopravy mezitím vyšetřování havárie Eastern Airlines let 401 ukončil. Aby se podobným nehodám předešlo, bylo vydáno několik doporučení. Dispečeři měli nově nařízeno varovat piloty, pokud by se dostali do příliš malé výšky nad zemí. O 4 roky později však bylo zřejmé, že opatření měla být mnohem přísnější. V roce 1977 se na dráze na Tenerife na Kanárských ostrovech srazily 2 Boeingy 747. Byla to největší katastrofa všech dob. Ano, můžeme vzletnout. Tato havárie byla způsobena řadou chyb komunikace v pilotní kabině. Už opustil dráhu nebo ne? Co jste říkal? Jestli penem opustil runway. Samozřejmě. Inspektoři si potvrdili, že 70% všech havárií bývá způsobeno selháním lidského faktoru. Obě havárie tu na Tenerife i letu 401 zavinilo to, že si posádky přes příliš věřili a bezmezně se spolehli na techniku. Zapomněli, že spousta věcí může selhat, včetně jich samých. Na konci roku 1970 zahájila NASA studium nového vědeckého oboru zaměřeného na omezení možnosti selhání lidského faktoru, nazvaného Crew Resource Management,
CRM. CRM znamená, že posádku netvoří jeden pilot odpovědný za všechno, kterého ostatní slepě poslouchají. Kapitán musí další členy posádky vést a komunikovat s nimi a podřízení musí komunikovat s ním. O 10 let později se případ letu 401 dostal do pilotních osnov na celém světě jako exemplární příklad špatného CRM. Chybou bylo, že jsme kapitána Lofta a celou jeho generaci pilotů nenaučili, že pokud něco selže, je kapitánovou první a nejdůležitější povinností zajistit řízení letadla. Lhostejno, jestli ho bude řídit sám, nebo tím někoho pověří. Mám pokračovat v řízení. Jak byla ta frekvence? 128,6. Oznámím jim to. Kapitán Loft neurčil jednoznačně, kdo za co odpovídá. Místo toho všichni řešili jeden triviální problém. Zkusní zahýbat. Vytáhněte ji a potom ji tam zacvakněte zpátky. Jestliže první důstojník pilotoval a kapitán mu z levého sedadla dával pokyny, došlo ke kolizi odpovědnosti. Je to ta nad tou červenou, že? Jo, ale odtud na ní nedostanu. Kapitán nedosáhl na varovné tablo. První důstojník ano, jenže ten měl řídit letadlo. Ze systémového hlediska to byl problém. Nebylo jasné, kdo za co nese odpovědnost. CRM posádkám také zdůrazňuje povinnost nenechat se zastrašit náladami druhých. Nemáte někdo kapesník nebo něco, abych to mohl lépe chytit? Sakra, tak už běžte dolů a podívejte se, jestli je ta noha na červené. Nejde to! Když měl kapitán problém se žárovkou, tak jo, zkus s ní zahýbat do stran. A začínal být nazlobený. Druhý pilot to ještě zhoršil. Nesnažil se situaci uklidnit. Nevím, co tomu krámu překáží. Don Ripow nebyl nadšený z toho, že musí dolů. Když nic neviděl, tak to dal najevo. Nic jsem neviděl. Není zajištěný? Nic jsem neviděl. Asi není taktické říkat kapitánovi, měl byste to dělat jinak. Jenže právě možnost udělat to jinak by byla nejdůležitější. A nakonec se ukázalo, že je to užitečné i pro řadu jiných odvětví. Poučením z letu 401 je například nutnost přesně rozdělit úkoly v kabině, což povede k menšímu množství nehod v budoucnosti. Ale tato nehoda spustila i nadpřirozené jevy. Na palubách některých letounů Eastern Airlines se občas začaly objevovat mrtví členové posádky letu 401. Pozorovali je posádky i pasažéři. Duchové se zjevovali na palubách strojů, do kterých byly namontované díly z havarovaného letounu. Pověsti se šířily rychlostí blesku. Jedna kniha věnovaná tomuto fenoménu spekulovala, že duchové chrání posádku a pasažéry před neštěstím. Společnost Eastern Airlines v oficiálních vyjádřeních jakékoliv duchy dementovala, ale letecký národ je pověrčivý. Těch zpráv bylo tolik, že Eastern Airlines nechala všechny součástky převzaté ze stroje letu 401 z ostatních letounů vymontovat. Nikdo z těch, kdo přežili havárii letu 401, na hororový zážitek z bažin Everglades nikdy nezapomene. 35 let po havárii se řada z nich do bažin vrátila, aby ocenila heroické úsilí Boba Markise. Jsme tu, abychom vyjádřili vděčnost a poděkovali. Mnoho z těch, kteří přežili, děkuje za svůj život Bobu Markisovi. Viděl, jak se lidé topí a tak neváhal je zachránit. Robert Markis byl vzácný člověk. Prokázal neobyčejnou odvahu. Byl to skutečný hrdina. Robert Markis, mnohými přezdívaný Anděl z Everglades, zemřel v roce 2008 ve věku 79 let. České znění připravilo Centrum převzatých pořadů. Česká televize 2010.